Zážitkový festival Just Life nabídl návštěvníkům víkend plný adrenalinové zábavy. Akce se konala na Správčickém rybníku u Hradce Králové. Opravdu tohle je ojedinělý festival a žádný takovýhle podobný koncept neznáme. Prostě existují podobné sportovní festivaly, kde si člověk může podívat na různé exibice, ale nikoli za vyzkoušení, fyzické vyzkoušení, dotknout se toho sportu, prožít ten zážitek a společně s ostatními lidmi prožít úžasný 3 dny na festivalu, tak to tady ještě není. Na hladině Správčického rybníku byly k vidění nejrůznější vodní sporty, nad kterými se doslova tajel dech. Návštěvníci si akci pochvalovali a řadu atrakcí samozřejmě vyzkoušeli. Tak nejvíc mě ohromil spikeball, co tam měli kluci, já jsem se dokonce koupil a určitě ho budu hodně hrát. A potom zorb fotbal, to byla hodně velká sranda. A tady ty pedalboardy taky se mi hodně líbily. A jinak jsme tady vystupovali v rámci jako kapela, takže to jsme taky užili moc. Zážitkový festival se letos uskutečnil poprvé. Organizátoři byli sami napjatí, zda dorazí dostatek návštěvníků. To se nakonec povedlo a tak už je v tuto chvíli jasné, že za rok se festival na stejném místě uskuteční znovu.